Sihvonen. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec, David Moravec. Gól! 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 Vítej zlatý hetriku! Haló, ty, no prostě všichni, přijďte na zápas Vítkovicí legend proti legendám českého hokeje 6. září v Ostrava Aréně. Program začíná už ve 14 hodin a 22 minut. Pro všechny ty, kteří si koupili vstupenku na zápas.